mi hezky bylo dofotit taky do aleje, tak mě stoupil do... Tak je to 70. Nemáš teď čas? A půl taky. Potom jenom ve středu. Ve středu určitě. Proč? Jednu potom. Kam? Já chce bych se, já si pojedu na to a hodnu na lety. Já bych měl, se ne. Zastavku do hosta. Této nemohu blížet bez zastavování.